Józef Dworzak. Dobrý večer, dámy a pánové. Teda laťka je vysoko. No tak. Já to poslouchal vzadu. Laťka je vysoko. Tady je teplo. Tady je. To není jako u nás doma. Ne? Ne. Já když jsem si vzal jáju, tak bylo všechno v pořádku. A já měl, mám takový pocit, že mi časem někdo vyměnil za nanuka. Ano. Člověka přírodního. Protože jakmile klesne teplota pod bod mrazu, ona pookřeje. Ona poukře. A se mě přivedla, a když jsme vyjížděli z domova, tak říká, ty si bereš kabát, prosím tě, podívej se, jak je venku, svítí sluníčko. Tak jsem přijel, jen tak ohýbám nohy v koleně. Jo, tak teď to máte dobrý. A je zajímavé, že jak jste přišel, tak jsem si vzpomněl, že se o vás říká, že jste taková reinkarnace Vlasty Buriána. Takový živelný komik. To se říkalo jeden čas, no. A to bylo strašně, bylo to strašně sympatické, no. Já jsem to asi anoncovala vy, že jo? Ne, já jsem to samozřejmě odmítal. Já jsem říkal, ne, to kdybych byl, to si člověk ale nemůže lajznout, takovýhle přirovnání. To byl král komiků, to byla největší hvězda mezi komikama, nebo jedna z největších hvězd. Ale je fakt, že já, když jsem přišel k divadlu, já jsem hrál jak pomatený. Člověče, jak sfetovaný. Tenkrát fet nebyl, ale oni už mysleli, že něco beru, nebo co to... Já jsem nevydržel chvíličku sedět, člověče. Já se musím pohybovat, já se musím hejbat. Já říkám, kdyby mě chtěl nějaký režisér zničit, tak mě nechá hrát brouře od kamen. Já musím gestikulovat, já všechno ukážu. No všecko ne, ale... To ne, to... Hoši, sledujte to, sledujte to. Jo, sledujte to. Jo. Tady máte dneska na... Jo, aha. Mě máte jako lektora? Ne, jste na castingu v zásadě. To ještě ne... Záleží podle toho, jak budete... To chystaj film. Vorandění. Já hledám herce. No. Mladé herce. Oni hledají. No ne, ale vy jste prý nikdy nechtěl být herec. Ne. Chápu. A... To mě ale vůbec nebavilo. Mě divadlo vůbec nelákalo. Já jsem byl v rodině, kde jako otec, matka, ségra, všichni byli ve kšeftě a mysleli si, že ta tradice bude pokračovat, že skončím taky někde ve kšeftě. Oni ale měli divadlo rádi, se hrála na varhany, zpívala v kostele výborně, o 8 let starší. No, a mě divadlo vůbec... Když přijeli ochotníci do Kadaně hrát divadlo, tak to byl jediný můj divadelní zážitek. To je teda do našeho ochotnického souboru kadaňského přijeli herci z Národního divadla. A přijel třeba pan Vojta, jako zahostovat si v nějaký... A oni samozřejmě jako nevezli kvůli němu z Prahy dekoraci. Ta dekorace byla místní a tam se třeba zařizovalo postel pro něj a on měl naše peřiny. Kdo k nám přišel na návštěvu, nelehej si tam, tam ležel Vojta. A mně se ale do divadla vůbec nechtělo, mě to vůbec, jako tatínek ten začal hrát divadlo ochotnicky a byl úžasný. On si nic nepamatoval a ještě mizerně slyšel navíc. A teď hrál 11. přikázání, on hrál faráře, jo, a teď byl v tom kšeftě, on si to trénoval, jak byl za pultem, a tam bylo plno lidí, a říkal, pane Dvořáku, já bych chtěl chleba, prosím. Zkoušel si gesta, a maminka tam musela být u všeho, moje maminka musela být u všeho, tak napovídala. Jo. To bývaly ještě ty nápovědní budky klasický, tam se maminka zasunula, volám mamička, ta ona se vešla všude, čověče. Ale ona měla takovou kadenci, ona vyprávila s takovou kadencí, že to ten táta nepochytal vůbec. Čeče, pokud to máte? No jo, no, ale tatínek začínal na horizontu, byl naaranžovaný tak, že začínal na horizontu a teď samozřejmě měl v okno jako hrom, že on se, a tak se blížil k té nápovědní budce a žehnal furt. Protože si nepamatuji. A maminka napovídala, maminka, on sní a hluchý, on je hluchý, ten dědek, pardon. No, možná.
to není možný. No, až prej se vozívalo z hlediště, paní Dvořáková, uberte, my chcem slyšet manžela. No, a takhle já jsem, v takovém prostředí já jsem vyrost. No, já vím, ale vy jste, vím taky, že jste ministroval, vy jste v tom kostele taky. No. Dokonce tam do dneška jsou okousaný ty lavice. No, že to jste. No to vím, že vy jste okusoval lavice. Chudá no, rodina to byla. Já jsem do kostela zase tolik nechtěl, že jo. Kluci hráli tu dobu fotbal a ježišmarja, já musel do kostela a ještě každý večer s maminkou. Těžký dětství, nebyl lockdown ještě tehdy. No, maminka byla velmi pobožná, no. A teď do kostela, no já byl mrňavej. No, mrňavej, asi takhle velkej. A teď já jsem si zakleknul do té lavice, jo, a maminka se modlila, velice pobožná, výborná paní. A já, abych se nenudil, tak jsem se za tu desku, co je v té kostelní lavici, tam jako i ten rantl, aby ty zpěvničky nepadaly dolů, jo, takhle. Tak já jsem si našel takovou zábavu, že jsem se za ten rantl zavěsil předníma zubama. A to mě úžasně bavilo. Jakože houpal? Ne. Já jsem se celou váhou zavěsil na ty přední zuby. To nádherně táhlo a maminka si nevšimla. Až po roce na mě kouká a já měl zuby jak levietý. No, a protože k nám chodil pan farář, k nám chodil na mariáš, jo. A pan šéf záložny k nám chodil a hráli s tátou mariáš, jo. Já jsem měl ještě tu výsadu, že jsem směl ten večer, jako, musel jsem teda být vedle, protože oni vedli řeči, který kluk nemohl slyšet, jo. A směl jsem ráno, když oni dohráli, pozbírat ty šestáky. No jo, a protože tam byla připravená bábovka a pan farář jmenoval se Štikar, on se představoval Ratikš. A funka, jak se to, co to říká ten člověk? On se představoval v obráceně jménem. Jo, takhle. No, to byla pro mě velká hádanka. To, až mi napsali Štikar, jsem tak už vím, jak se jmenuje dědek. Nedá pokoj. Jsme to cvičili dlouho. No, to je jedno moje zajímavé, oblíbené slovíčko. Ale já vás mám tak strašně rád. Já se tak rád koukám na ty vaše programy. Teď můžete pokračovat. A vždycky, když to běží, říkám, dětkovi to zase hraje. No a tak jsem měl rochetku, to mi maminka ušila, a chodil jsem ministrovat teda, jo. Ale pozor, ono to nebylo špatný. Já jsem byl od malička, nebyl jsem dobrý herec, ale byl jsem poměrně slušný kšeftman. Protože nejlepší samozřejmě byly svatby a byly křtiny. Protože vždycky půlka té svatby a těch křtin, ty chlapi už byli zcákaný. A měli radost, že bude křtěno, že bude posvěceno. A tak potom neměli jako hluboko do kapsy, že už tam lovili a ty viděli toho ministrantíka. A říkám, potřeň chlapče, tady máš najednou. No. A na mě už čekali kluci před kostelem a hned jsme šli ty prachy utratit. Ale, no, křtiny byly nejlepší, to byly nejlepší. Ale já jsem měl jednou malér při tom křtění, teda při tom křtění, co to kecám, při tom ministrování. Já, jak jsem byl takhle mrňavý, já jsem nedosáhl na oltář, jo. A teď si představte, byla svatba. Ty tam je to všecko, že námož, to je. A já jsem klečel s tím zvonečkem, pan farář mi ukázal, kdy mám zazvonit, a teď bylo potřeba přenést misál z pravý strany na levou, jo. A teď on si neuvědomil, co bude následovat, pokynul mě, a já jsem vylez k tomu oltáři, a šahnul jsem pro ten misál, ale teď jsem ho nemohl pustit dolů. Oni koukali, ty svatebčani, takovouhle svatbu neměl asi nikdo ještě. A já jsem s tím šel a dole jsem zakop fláksem s tou knížkou, oni mi to naložili, přinesem to a tím skončilo moje ministrování. No. A pak se stal. Já bych to potřeboval spravit. Já vím totiž, že jste automechanik. No. Dobrej. No, dobrej. Byly doby, kdy skoro dobrej.
To, já jsem zdrhnul z gimplu, mě totiž auta, to je vášeň, to je strašně, já auta miluji a miluji do dneška, ale já jsem ani nechtěl jako třeba být opravářem, ani ne být závodníkem, ale já jsem chtěl autáky navrhovat. Jo, no to bylo, ježiš, to byl můj sen. A teď, a s tímhle se ale nedá už, s tímhle já už neumím. S tímhle možná bych ještě něco dokázal, ale představte si, já jsem dělal zkoušky závěreční a já jsem ještě dělal auta na dřevoplyn. To už ani nevygooglujete možná dneska. To je tak starý. No to ne, no to si nemusel k pumpě, stačila sekerka v lístě do lesa a měl si plnou nádrž. No ne, ale pozor, co s tím jsou strašní zážitky, člověče. My jsme se jednou, přátelé, vraceli ze zájezdu. Někde z Vysočiny jsme jeli do Prahy a já jsem vystupoval s takovou skupinou šermířů plzeňskou. Dominik se jmenovali. A to byli enormně šikovní chlapy. Ty si uměli všecko udělat, jo. A já jsem vodil po představení a oni museli bourat dekoraci ještě, jezdili autobusem, nasedli do autobusu a já už jsem to mazal na Prahu a vyjel jsem na D1, pršelo, pozor, záchvaty. Záchvaty toho, že někomu pomůžete, to je nebezpečná věc, člověče. Dávejte si na to majzla. To je opravdu. Já jsem najednou v dešti tam viděl stát auto, bylo to na blikačky. Jindy bych maximálně přibrzdil a zeptal se, není potřeba něco? A oni by asi, jeďte pod... Člověče, já jsem zastavil za nima, vyjel jsem s tou autáků v tom dešti, vešel jsem k tomu okýnku, tam sedělo plný auto lidí a já jsem říkal, halo, nepotřebujete? A tom jsem dal okýnku a říkal, pan Dvořák, mámo, to je automechanik, ten nám pomůže. Lidi, to byl příšerný nápad. Já jsem říkal, no tak to s tím pomůžu, to je samozřejmě. On vylez ven do toho deště, krčil se límec nahoru. Já jsem říkal, máte tam benzín? Víš, to je základní otázka. Ano. Máte tam benzín? On říká, mám. Jsem říkal, tak to jsem v háji. A dává to jiskru? On říká, dává. Jsem říkal, a je konec. A on říká, vy se na to nepodíváte? Já jsem říkal, jestli na tom trváte? Zvednul jsem kapotu a vlesl jsem do toho motoru. Máte vrcaj? On říká, mám. Člověče, já nevím, co se to s člověkem stane. Já najednou začal být přesvědčený, že jsem opravdu dobrý automechanik. A začal jsem se pozvolna do toho motoru nořit. Vyndával jsem věci, dával jsem mu to, jsem říkal, no možná už ani nebudem potřebovat. A takhle jsem se pomaloučku dostával níž a níž. Já byl chvilkama v místě, kde jsem nebyl ani v autodílně. Já jsem objevoval na jednu věci, to bylo ještě auto na karburátor, s karburátorem, že jo. Já rozdělával ten karburátor. Ona mě ten chlap koukal. Už taky trošku ztrácel naději. A já šel níž a níž, jsem říkal, sám jsem zvědavý, kde se zastavím. Do toho lilo a najednou naštěstí za námi zastavil autobus s těma mýma kamarádama, s těma klukama. Oni viděli moje číslo, auťáku vylezli ven a říkali, děje se něco? A já byl v tom motoru zabořený. A já jsem říkal, ježiš, spása. Kluci. Já mám takový problém. Já jsem slíbil tady lidem, že pomůžu. Člověče, je to nějaká blbost, já to nemůžu pořád ještě přijít. Ale já mám takový problém a začal jsem lhát. No. Já mám takový problém, já musím ráno brzo vstávat, já jedu filmovat, nemohli byste se na to mrknout. A oni říká, jeď Pepo. Rup, já byl v autě, já už jsem byl pryč. Přijel jsem domů, člověče, lehnul jsem si. Ráno v 6 hodin zvonek u dveří. Já jsem říkal, kdo se zbláznil, čumeče, tuhle dobu. A přijdu ke dveřím, odevřu, jsem říkal. A tam stáli ty kluci, ty šermíři, všichni špinaví. Dívali se na mě. Nepoložil jsem žádnou otázku. Oni říkají, teď jsme to dodělali.
ne, no tak. Vy, kdybyste se tím herectvím minul, to by byla škoda. To by byla škoda. A to je mnohem lepší, když jste automechanik. Já tady mám takový malinký sestřih, nejenom tamhle, jak si vnuci Abrahamovic točí filmy. Tady se můžeme brát takový... Začneme vaším prvním filmem. A já se teda přiznám, že vím, že to máte být vy, ale nevím kerej a nevím kde. Ale je to velká role, musím říct. Tak pojďme si... budeme to nějak zastavovat. Tady, to je váš první film, že jo? Čest a sláva. Jo, jo. A teď kde jste? To první, ten vpravo. Ne? Ten vpravo. Ten mladší. Jo, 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 vidím, vidím. Hezčí. Ne, ten vlevo. A to bylo všechno. Jo, jo, jo. To byla krásná scéna. No jo. To byl můj první film, no. Skoro můj... hlavní role. Ono totiž je, ono, no, skoro hlavní role. Skoro hlavní, no jo. No jo. Ono to totiž... Ano, už je ještě jednou, protože je velký úspěch. Ono se totiž... Ode... Takhle v tom filmu víc není. To je Láďa Menšík, že jo. Ono se totiž... Ona se stala jedna věc. Mě teda divadlo moc nelákalo. No to už jsem u divadla byl. To už jsem mu propadnul. Ale mě lákal biograf. Mě lákal film. Neuvěřitelně jenom, že z Ústí nad Labem, z kladivadla, jak se dostanete do biografu. Že to, jak, a přihodilo se to, že Hynek Bočan v Ústí nad Labem točil nějaký film. A dozvěděl se, že tam je nějaký zajímavý soubor. My byli divadlo, jako to mělo malinkatý hlediště, to mělo hlediště pro 70 lidí. My měli furt vyprodáno. Stačilo zajít do baráku a říct, dneska máme prázdno a bylo plno. Představ si, a on se přišel podívat na představení. A teď, no, je tady Bočan. Je tady Bočan. No, já hrál. Já jsem se chtěl předvíc, jak... A teď lidi aplaudovali, skončilo to a my jsme šli dopředu do foaje a já jsem říkal, je tady ten pan Bočan? A oni říkají, ne, ne, odešel. Ale Pepo říkal, že si se mu líbil. No. Říkal, no, je vidět, tomu rozumí. Člověče, ale já jsem za nějaký čas najednou s Barandovami telefonovali, že Hynek Bočan točí Čest a slávu, to je tenhle ten film, ano. A že má pro mě roli. Já jsem říkal, jo, jo, já to beru. A teď jsem spichnul a začal jsem, kdo ti volal, já jsem říkal, Bočan. No. To nebyl pan Bočan. Ne, to už byl Bočan, to už byl kolega. To byl Bočan, volal Barandov, jestli bych tam v tom nehrál, tak se vím na to kejf. Nechtěl se nechat v brindě, to je jasný. Tak. A co tam hraješ? Já jsem říkal, hlavní roli. Ale ono v té takové té mladiství, ješitnosti, mě ani nenapadlo, že by to mohlo být něco jiného. Že to bude málo. A tak jsem všechny informoval, že to je hlavní role. Odjel jsem na natáčení, domů jsem napsal dopis tatínkovi a mamince, že mám hlavní roli u Bočana, aby se mohli radovat. Vodil jsem na natáčení, bylo to v Písku, bydleli jsme v hotelu Otava. Člověče, mě 5 dní jsem tam byl, každý den ráno na place mě nalíčili, oblíkli, já jsem seděl v maringotce a večer v 5 říkají, konec natáčení, jdeme na hotel. Já furt nic, to už jsem pochopil, že to patrně hlavní role nebude. Já neměl ani scénář. Ježíš, že tamhle ten taky nedává scénář. No je to progresivní režisér. No, já jsem si říkal, hele, on mě ten Bočan viděl, on ví, že mu to odimprovizuju. Přátelé, já jsem tam odsaď odjel, schlíplej, protože poslední den přišel nějaký asistent do té maringotky a říkal, jo, vy jste tam ještě nebyl. Žádným jménem. Vy jste tam nebyl ještě, pojďte. A tak já vylez, takhle jak jsem vymodněnej, vylez jsem ven a on říkal, pojďte s námi. Tady to byla tvrz, vyhladovělá tvrz, středověká tvrz. Bočan byl přísnej, ten tam chodil a tam běhali slepice. A on říkal, rekvizitáři, pojďte sem, se zbláznili, to je vyhladovělá tvrz. Tady vám chodí vyžraný slepice. A co máme dělat, pane režisére? Nějaký chcípáky. Tak pochytali zdraví, odnesli je ven a rekvizitáři chodili. Říkají, matko, neprodala by se nám slepici? On říkal, ta je moc pěkná, nějaký lempla. A teď takový ty, co pajdali a co pelíchali.
Říkali, to je on, tohle nám dejte, i s kohoutkem nám to dejte komplet. Vesničani chodili, říkali, tady jsou nějaký blbci a kupujou chromý slepice. Oni to tam nanesli, nahnali to tam do té tvrze a teď za mnou přišel, jak to tam odevíráme, komparzista, který ovšem už byl zkušený. No. A ten se na mě koukal a říká, chlapče, budem odevírat ty vrata, jo? Já jsem říkal, no jak je ctěná libost, no. Já jsem tady kvůli tomu, tak si to pojď zkusit. Já jsem říkal, já si mám zkoušet odevírat vrata. Já, který jsem tady málem za hvězdu. Tak on říká, zabouchni si to, tak jsem to zabouch. 3, 2, 1, odevři to. Tak já to odevři. Špatně, pojď ještě jednou. Takhle mě tam člověče cepíroval, až jsem ty vrata dle jeho mínění odevřel. No a tím to pro mě skončilo. Ale neskončilo to vyprávění. Představte si, já jsem přijel... Neskončilo ještě. Počkej, nebudu. Ne. Já nevím, počkám. Ne, teď máme čas. No. Teď nás nic nežene. Já jsem po dlouhý době, já jsem ten film neviděl do té doby, ale věděl jsem, co jsem natočil. Přijel do Kadaně k rodičům a měl jsem volno, akorát večer a ráno už jsem zase musel zpátky do Ústí. Přijedu tam, bylo 6 hodin večír a koukám, tatínek s maminkou jsou ve svátečním. Já jsem říkal, kam jdete? Ježíš, že já přijel na návštěvu a vy někam jdete? A oni říkají, jdeme na tu tvoji čest a slávu. Říkám, ty blázne, ježišmarja. Já jsem říkal, možná ne. Hejte, půjďte, sedneme si, uděláme si hezký večer. Já vám budu vyprávět. Říkám, nemůžeme, Pepčo. Jde celá Kadaň. Krásný výkon to byl. Krásný výkon, no. No, když přišli z biografu, tatínek nemluvil. Já jsem neřekl, jak se ti to líbilo, jenom jsem zvednul hlavu a on dělal. No ale takhle jste začal, ale pak pokračoval to výborně. No ale to je ještě vteřina. Takhle, maminka... chtěl jsem vybrat víc než váš první film. Ano, vyprávění o něm je daleko delší, co jsem tam udělal. Asi na 15krát. Vy jste si tam zasloužil tu hlavní roli. No, měl mě ten Hynek dát hlavní roli a já bych mu udělal reklamu. A moje maminka ta stála a říká, Pepičku, ty jsi tam vůbec nebyl. A to už ti mě nahráblo teda zase. To už mě asi trošku štvalo, jako když tam vůbec nebyl. Já jsem říkal, já jsem tam byl, maminko. Říká, nebyl, Pepičku, nebyl. Já jsem se díval velice pozorně. Nebyl, já jsem říkal, a kdo odevíral ty vrata? A krásně. A maminka... Počkej, netleskej. A maminka stála a říká, to jsem asi kejchla. No ne, ale... Ty jo, takový blbosti, jak se dá mluvit, co? Krásné představení. Já to nechci rušit, to je hezký. Je to krásné. No nevím, a když byla tohle? Z jezera, tak to nevypadalo. Nepředváděj se před stvořitelem, buď tak lask, neruš sexuální výchovu. Prosím tě, pamatuj si. Hej, tady jste si vzpomněl na svoji automechanickou roli? Jo. Tě neučili. Já mám, to je špatný den. Jo, to je teda pěkně drahý špatný den. A já vám řeknu přece dobej. Tady hrajete vážnou roli, jedinou. No, potom jsem to užil. Ne? Ovšem kočírovat masy a mít na to dvě měšťanky, panečku, to je kumšt. No, a teď jste si zahrál a těch nebylo moc. No, nebyli žádný. No, tak jedna. Vodníku, co vy jste měl spoustu. Jo. V Lucerně a tak dále, v Kytici, ale... Lucernou to začalo. Jo? Lucernou to začalo v Ústí nad Labem. Pavel Fiala vymyslel Lucernu, napsal pan profesor Jirásek, ale přišel s nápadem, jak Lucernu udělat a já jsem mimo jiné dostal roli vodníka jednoho. Víš, kdo hrál druhýho? Pes. Pavel Fiala, vynikající člověk, vynikající autor, založil kladivadlo, ale měl střeštěný nápady, jo. A teď já jsem musel... Co? Ne, dobrý.
pardon. Posloucháme. A já blbě slyším. A teď já hrál s tím pejskem. Jo. No já jsem se musel pochopitelně naučit text za něj, jo, protože to se nepředpokládalo, že pes mi bude odpovídat. Ale to by tak nevadilo. Ale diváci, když na jevišti je dítě, všimáte si, že se na vás neobracím. Velcí pánové, když je na jevišti dítě a zvíře, tak to vás vždycky porazí tohlensto. To je to vůbec, to nešlo překonatní. Ale mně se ta Lucerna neuvěřitelně líbila. A teď ten Hastrman, kterýho jsem si tam zahrál, jsem přetáhnul toho Hastrmana, no přetáhnul. Já už byl v Praze, v divadle, najednou z Karlína přišli, jestli bych nehrál v Divotvorným hrnci Čochtana. Já jsem říkal, to já hrát nemůžu. Nezlobte se na mě, to já hrát nemůžu. To hrál pan Werich a to je posvěcený. To je krásný, to je sakrální. A já si vůbec nemůžu lajznout. To nejde. A Zdenek Pospíšil, který tam byl tenkrát, který šéfoval, říkal, budete to dělat se Sokolovským, ty se s tím Sokolovským znáš už. Jste dělali Pidlo spolu a takový věci. On ti umožní, aby si si mohl tu roli, aby si si ji mohl přivlastnit. A já jsem říkal, jestli ono je to vůbec správný tohle. Člověče, to byla taková nádhera. Jediný problém pro mě byl v tom, že Karlín je tak velký jeviště. Žádný jsem z portálu došel dopředu na Forbínu, tak jsem musel brát svačinu. To je tak velký, že ti vyhládne. Ale mě se i s těma lidma tam hrála docela dobře. Musel jsem si na ně zvykat, ale hrálo se mi skvěle. Člověče, jenom že s těma vodníkama. Ježišmarja, já jsem nikdy netušil, že skončím jako Hastrman. No. My jsme jednou tam točili... Který si měl někdo hlad, můžeme rozdášet svačinu. Kdybych už někoho vyhlád od začátku. Já jsem měl něco sebou vzít, kdybych to věděl. Ale já jsem říkal, že budete vidět. Počkej, netrskej. Ale my jsme točili s panem Vorlíčkem, Arabelu a tam je taky Hastrman, viď? A jo, tam je Hastrman v tom. Je to malá role taková, jenomže to už to bylo do biografu, na velký plátno a ty maskéři, oni jsou pintlik, oni opravdu, a teď já vypadal hnusně. Zelený křik, takovej kachní zobák. Já ne, že bych byl bůh ví jakej fešák, ale... Úplnej Robert Redford. No, tohle už bylo opravdu hodně za čárou, teda, že? Vypadalo to příšerně. Hrozný. Teď jsem byl plešatej. A teď mi udělali ty blány mezi prstama, oblíkli mě. A teď jsem vypadnul z maskérny a měl jsem do prvního záběru čas. Já nevěděl, kolik, ale oni dost času ještě. Odpočíňte si, sedněte. A tak já jsem si jak je dekorace a zdi studia, tak tam je mezi tím prostor. Tam byl takový pološero, já jsem si tam zasednul a abych to tím maskérům nezničil, tak jsem si sedl, tak opatrně neopíral jsem se a stuhnul jsem. A do toho příšeří se otevřely dveře a tam šla uklizečka se smetákem. A koukala, co to tam je na té židli. Blížila se. Furt jí to bylo divný. A tak vzala tu násadu od toho. Fak, ale. A začala do mě píchat takhle. A já jsem logicky... jsem proti jim jenom takhle ustupoval proti jim píchání. To ještě zkomplikovalo tu situaci. Tak šla blíž, smeták už táhla za sebou a teď dala ten obličej až těsně úplně k mýmu. No. Já jsem zatajil dech, nemrknul jsem. A když jsme byli skoro, už jsem na ní udělal akorát. Bac! Herci mají tu krásnou vlastnost, že ještě v šatně 3 minuty předtím, než jdou na jeviště,
kdyby tam byl mikrofon a někdo to natáčel, tak bych si říkal, tyjo, já mám žaludek, to je úplně pryč, tohle, ten nohy, no na to se vůbec nepostavím, do toho mě netáhnete, ruce, záda, ty blázny, já mám záda úplně váhy, já jsem naprosto vyřízený člověk a taky už si nic nepamatuju. Tohle slyšíte v šatně, ozve se první zvonění, druhý zvonění, třetí zvonění. Pro řadu z vás neříkám nic novýho, ale tam se děje zázrak. Herci vcházejí na jeviště a normálně odehrajou celý představení. Skončí představení, že ty bláze, já se nemůžu postavit. No, no. Komik Josef Dvořák. Našimi dalšími hosty byli Naďa Konvalinková, Lucie Kutrová, Josef a Antonín Abrahamovi, byla samozřejmě mlčenlivý pan Josef Dvořák.